Takže vyrážíme. Vtipný, Radku. On umí prostě hlavně nahrát a dobře vystřelit. Jako Sařišková? Mě napadlo, že se Agáta. Hej. Mě napadlo Adela. Hej, a nevíš to? Dělej se, že to! Děvčata, bacha na slovník. Jak si jiný kokenej nosí ho To je evidence, jak vypadal autobus před a po. A jak bude vypadat vtipná paní učitelka. Krásně bude vypadat paní učitelka. No a s některýma z vás se taky už asi neuvidíme možná, tak máte památku. Francie mi jedno, to je Francie, asi tak to jediný, čemu bych rozuměla. Já vím, že to je francouzský. A počkej, ještě jedna shledanost. A takhle. A pak řekl něco jako... Ježišmarja, si málem se stoupila až k řidičům. Začátku jeho kariéry dováděl šéfa šílenství, kdy procházel mezi kancelářem a práci a šéf. Neví, kdo to zaplatí. Pokud třeba ještě kvůli poběží. My se domluvíme, já budu odcházet, nechám otevřený dveře, ty lidi vyběhnete, jo? Splacení, má smažet. Já jo. Oh, bravo, spolky, bravo. Já byl Ferrari, ne? Co já vím? Právě to nevíte. Já máš na všechny.
here when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch. Zdravíme, jsme v Anglii. To je freka, ta ženská. Nejlepší Myslím, že tak vůbec. Když půjdete podél té zdi, tam jak jsou ty lidi, tak tam vidíte ten prime meridian, tam se můžete vyfotit tak, že dáte tu jednu nohu na západní polohy a druhou na východ. A v noci ještě, tady teď je novinka taková, že svítí takovým zeleným laserem a ukazují vlastně ten nultý poledník. Všechno viděli přes displej. Já nemůžu. Stále nabitá kamerka. Stále nabitá, ještě chvilku to asi vydrží. Se do toho načůrala. Jde ta kamerka nabít 5 USB. To jsem nikdy neskoušela, to na mě mluvíš cizí řečí. Já tady mám když tak nabít. Mě to ukazovali jenom přes kabel a přes elektriku. Ty zase musíš být Petře pořád v záběru, viď? Tím se podezřelý, máte ji nějak až dole moc. Ne, já ji zatím nepotřebuju. Máme. Once again, it was Charles II on the phone at the time. After the Great Fire of London, they said London may no longer be built by timber, it must all be built by brick and stone. And that's where a lot of the brickwork come from to rebuild the city, as I say, after the Great Fire of London. That's the Limekiln Dock entrance on the right. Now also coming up on the right, you'll see these small warehouses. See the one with the 2 black balconies? There's an archway across the top. That's the London home of Sir Ian McKinnon, or Gundolt, 1701. Well folks, if you look up the river in front of us now, you can see we're approaching the Tower Bridge. Now as far as I'm aware, well, this boat is now direct to Westminster. We don't call it the Tower unless anyone wishes to leave us. However, when I asked, no one wanted to leave us, so we will now head straight through to Westminster. Well, if you look up the river in front of us folks, you can see the Tower Bridge, but if you look to the left hand side, dominating London's skyline, we have the Shard. The Shard is now the tallest tower block in Western Europe. It stands 1,016 feet tall. It comprises of many different things over there today. There's a luxury 5-star hotel, there's private luxury apartments, there's an office complex. The top floor is a viewing gallery. Now if you wish to go to the top, look it up in advance. They charge you £24. If you turn up on the day, they will charge you £30. Also, if you do, as we pass up through Tower Bridge, folks, once you take your photograph, if you're in the front of the boat, if I could ask you, please take to a seat, folks. This isn't only for your own comfort and safety, it's just if everyone stands up at the same time, it does make it very difficult to see where I'm going. But as I say, please by all means do take your photos, but once you have, if you could please then sit down. Now as we head up through the city, I know a lot of you have already heard of commentary, so I will try and point out a couple more of the different places to try and make it slightly more difficult, so people have already heard the commentary. Well, Tower Bridge was opened in 1894, built to blend in with its surroundings. On the right hand side, the world famous Tower of London. Work first commenced on that under the orders of William the Conqueror in 1078. It used as many things this time: a royal palace, a zoo, a mint, an observatory, most famously a prison and a place of execution. It's over there today where they keep the crown jewels. To the left hand side, a bit of a strange looking building, looks a bit like a motorcycle crash helmet. City Hall, offices for our London Mayor and his assembly, Boris Johnson. Designed by Norman Foster, the same man who designed the building over here to the ship, the HMS Belfast.
She was the largest of the light cruisers ever built for the British Royal Navy. She weighs 11,000 tons, has offices and training headquarters for the Royal Naval Reserves. They moved off the ship a few years ago now, moved into premises near Rearsand, on a lovely job the ladies done of building this bridge. And in front of us now we have another bridge, this one is the impressive building just past the London Eye is the old County Hall, the former headquarters of the GLC, the Greater London Council. This was until 1986 when abolished by Margaret Thatcher. It was sold to a Japanese consortium. Říkal, že to je povolený, tak snad jo. Takhle nějaký loďopus. Loďopus. It's a big yellow truck with a Tisko. Mami, jak může být možný, že když kat usekne nikomu hlavu a když mu usekne ještě pořád, žije ta hlava. Jo, když jsme v háji. My jsme úplně v háji, Tady tím schodem. Help me. This is got to be the exit then. Jdeme jako tam. Mami! Ne, nejsou, tam máš Jsem hodnej. Hodně bylo moje. Ne. Marné. Ale Martin tady není. Ty už tady u toho výstupu byli kolikrát a říkali, že to je jenom pro vozíčkáře. No teď ono to je pro vozíčkáře, víš, kde je výstup. Tam, kde je vchod, to je v tom je ten vtip. Že musíš najít tu cestu, kterou jsme tam vstoupili, tak tam je exit. A pro ty vozíčkáře to je opravdu jenom pro ně. Už mě vyfotila. Aha. Tak jo, nemůžeme dát i. Takhle veliký nejsou. Taky na počkej.
každý lístek a jdeme tady do... Máte lístek všichni u sebe? A krásně. Už jdeme. Ty brána zrádců, si to mohou být, better view would be round that way. Mami, hola, Tuki. Sam? Tuki, ty tam stáčíš? Podívej se na mě. Haló, tady je Jáchymek. A tak. But you can't afford to keep beside the farm. I know when things belong, but yet it's so. Stand by my side.